se řekne make-up, tak asi si představím ten tekutý make-up. Ale ono samozřejmě ve výsledku to může být cokoliv, ať už jsou to krásné líčené oči, anebo naopak úplně čistý make-up, který vlastně skoro ani jako make-up nevypadá. Cítím se trošku obnažena, protože jsem skoro nahá. Ale co se týče make-upu, tak je to něco extravagantního a já jsem velice ráda, že jsem do toho šla, protože to moc často nezažívám a jsem ráda, že na ten podzim budou vzniknout také hezké fotky a moc se těším na výsledek.